Zatímco děvčata měla před 14 dny smrtnicu, chlapcům náleží již odpradávna tradice hrkačování neboli hrkání. V Josefově se sešlo hned okolo 15 chlapců, včetně stárků a podstárků, aby vyrazili na tradiční hrkání po dědině, kterým po 3 dny nahrazují zvony z kostela. O jakou lidovou velikonoční tradici jde? Kostelní zvony kromě umíráčku zní vždy radostně, protože oznamují radostné události, jako jsou například bohoslužby a spoustu dalších. Na Zelený čtvrtek si však připomínáme věci smutné, kdy Ježíš byl zrazen a zajat, na Velký pátek byl mučen, ukřižován a pohřben a v hrobě odpočíval celou Bílou sobotu. Proto v tyto 3 dny nezvoní zvony, ale ozývá se smutný zvuk dřevěných hrkaček. Toto nařízení vydal papež a proto se lidově říká, že zvony odletěly do Říma. Zvony zní z kostelní věže a jde je slyšet po celé dědině, ale hrkače dělají sice rámus, ale není je slyšet všude, proto se z hrkače musí obejít celá dědina. V Josefově mají tento zvyk po celé 3 dny na starosti stárci za asistence mladších podstárků. My chodíme hrkat, protože zvony odletěly do Říma včerejší mši svatou, nebo vlastně obřady, a teď jak kdyby nemůžou zvonit, takže chodíme místo zvonu. Kolik dní chodíte? Chodíme od čtvrtka do soboty a chodíme vlastně vždycky přede mší v 7 hodin na klekání a ráno potom chodíme o 9:30 a ve 12 hodin. Tak, Tobiáši, kolik se vás dneska tady celkem sešlo a kolik se vás pravidelně všechny 3 dny sešlo? Něco, nějakých 15 zhruba. Nevím to přesně, ale podle mě tak 15. Jsou tady mezi váma i nějací nováčci? Ano, jsou, myslím 2. Co správný hrkač potřebuje k hrkačování? Tady tyto 2 desky, pak ozubené kolo a tady tyto normální kola, které se mě teďka pokazilo. Ano, já jsem viděla, že jsi ho neustále spravoval, že? Takže musíš mít s sebou i nějaký nástroj. Ale zeptám se, kde se to dá sehnat? V různých obchodech, když si najdete, tak si stačí najít jenom hrkač někde. Jenže není hrkač jako hrkač. Jako u všech výrobků existuje i v tomto oboru poctivá domácí výroba a ta kvalitní hrkač lze pořídit i od soukromého výrobce takový, který vydrží desetiletí a kluci je pak dědí v rodinách. Jeden z domácích výrobců kvalitních tradičních hrkačů je i pan Hasil z Josefova. Po kom ty si ho podědil? Po svém taťkovi. A Viktore, ty máš odkaď hrkač? Já mám taky od taťky, ale vím, že když se to, nevím přesně od koho to mám, ale vím, že se to prostě, ten hrkač, když se nezastane, tak se to buď dá upravit tam, nebo u různého prostě nějakého, co dělá se dřevem a tak. Tobiáš s Viktorem jsou zároveň i ministranti v kostele a tak hrkačování berou i jako svou povinnost. Pro koho je tento zvyk typický? Je to typické většinou pro chlapce. Vedou nás stárci Adam a Kuba. Jsou zodpovědní stárci? Jo, někdy jo. A je to i, jakože, i třeba my dva, tak jsme taky podstárci a zase třeba zablokujeme ty silnice, aby nejeli auta. To jsme viděli, to je super. Tak a ještě, když teda zařazujete třeba nováčky mezi sebe, tak řeknete jim, co mají dělat, nebo co je pro nich takové těžké. Vlastně podle mě to není jednoduché prostě vést ten hrkač. Takže co je na tom takové těžší? Těžší, když jdete prostě celý ten Josefov, tak to je trasa zhruba 2 kilometry, tak to je asi pro ně hodně těžké. A pak jim tam pomůžeme vzít, když tak ty hrkače, až se s tím netahají. Kluci starci tady dělali i prezenčku. Co to znamená potom, nebo co za to dostanete? Je to nějak důležité? Ano, když oni nám dělají čárky a podle toho, kolik, nebo myslím, že to tak je, že kolik máme čárek, tak nějak dostaneme kokina. Kluci, a těšíte se na Velikonoce, půjdete i po domech a pro šlahačku? Ano, půjdeme na spolužečky, brzo. Velikonoční neděle je již oslavou Kristova zmrtvýchvstání a tak zvony z Říma přiletí a začnou zase zvesela vyzvánět a chlapcům končí jejich služba hrkačování.